Zažili jsme tady teď v posledních dnech jednu takovou pokutu. Ne tedy pro Miroslava Peltu, ale pro Jablonec, že nezajistil to, aby Miroslav Pelta o přestávce jednoho z ligových zápasů nemohl navštívit kabinu rozhodčích. A pokuta mohla být až 5 milionů korun a reálně ta pokuta byla 100 tisíc, což je vlastně 50krát méně, než to mohlo být. Jaký to je signál do veřejnosti české? Jako je to dostat, je to dost nebo málo? 100 tisíc, protože oni přišli s nějakým vysvětlením, že tam nedělal nic špatného. Takže tomu asi všichni věříte, že jo? Já bych chtěl, aby to Petr Fousek zase vysvětlil trošku na tom příběhu o manželství. Náš obyčejných lidí. Třeba když jdeš do nightclubu, jdeš tam, vlastně jsi tam nic dělal špatného. To mi tak jako napadlo jenom, no, jako nechci se bavit tady nějak to. Nic se nestalo. Víš, v posteli. Jasně, tady ta lidová dimenze samozřejmě tomu vysvětlení může prospět, ale já bych nechtěl diskutovat o té výši té pokuty, chtěl bych vysvětlit na začátku rozdíl mezi fotbalovou asociací České republiky a ligovou fotbalovou asociací, protože tenhle ten trest o výši té pokuty vynesla disciplinární komise LFA. A pochopitelně, že fotbalová asociace, protože veřejnost a fanoušci to neumějí rozlišit, tak píšou a říkají, chtěli jste změnu a nic se nezměnilo, je to furt stejný, funkcionáři chodí do kabiny a tak dále. My se snažíme vysvětlit, že tady roky, mluvili jsme o tom na začátku toho pořadu, že funkcionáři byli zvyklí chodit do té kabiny rozhodčích a že se snažíme teprve vlastně s novou komisí rozhodčích během 4 kol změnit tu filozofii, změnit ty návyky, nepůjde to přes nos, ale pochopitelně je potřeba i ta represe. To znamená, když to někdo udělá, tak je potřeba potrestat klub. A já vám chci říct zkušenost na východ od nás, protože mluvili jsme o tom, že na západě jsou rozhodčí v bublině, přijedou, s nikým se nepotkají, odpískají, bílí proti modrým, neznáme se, jedeme domů a tím to končí. Na východě prostě mnohdy ty situace jsou i horší. Odejde o poločase, policie, pořadatelé, funkcionáři vejdou do kabiny rozhodčích, mnohdy dojde k inzultaci a k horším případům. To znamená, to je jistě situace, která nenastává zatím v našich podmínkách, ale nechceme se tam. Zatím tam byl jenom Pelta teda, policie ještě ne v té kabině. A tak asi se vraťme k té pokutě, asi se zhodneme, že to je směšná pokuta. Asi takhle míříme, ne? Pro Peltu, to samozřejmě. No, takže pokud, a jestli teda Petra chápu, jak naznačuje, tak LFA měla dát jako jiný signál, než jenom 100 tisíc. No a hlavně to dostal teda Jablonec za to, že to nezajistil, aby se tam Miroslav Pelta nedostal, že jo? Tak to je nějaká legislativa. To právě chci říct, že... Možná měl vyměnit Jablonec jako klíče a zamknout je tam a pak by se tam nedostal. No ne, ale hlavně je fascinující, v tom komuniké stojí, že Miroslav Pelta nemohl být potrestaný, protože ten disciplinární řád nepamatuje na tuhle situaci. Proto byl potrestaný Jablonec. A naopak tam vlastně je doporučení, aby vznikl nějaký lex Pelta a pro příště, když se tam bude dobývat, tak aby flastr dostal i předseda Jablonce a nejenom ten klub. A důležitý je, že to Luďa Klusáček řekl, přátelé, že čím víc na sebe bude bonzovat, tím nám tady bude líp. A teď to řek tak jako divně. Jako, já vím, myslíš to vážně nebo ne? Ne, já si dám samozřejmě sradu. Že kdyby to neřekl, tak by tam třeba ne, šel i další zápas. To ne, nevím, jasně, no. Upozornil na to v nějakém rozhovoru, jakoby byly nějaké emoce, ale ta pokuta se zhodneme prostě směšná, no. Neupozornila to správně, protože tam nemá jasně, má co dělat. Jasně, dostali 100 tisíc za pořadatelskou službu, to ten pořadatel pustil. Ale tam bylo důležité, jakou to mělo reakci, já si myslím, u fanoušků, u toho fotbalového prostředí, že to všichni odsoudili. Za mě, jestli to je 100 000 nebo 300, už podle mě není takový závěr z toho. Pro mě je důležité, že ta veřejnost to odsoudila a jednoznačně. Takže jestli to bylo 100 nebo 300, dobře, o tom se můžeme jako bavit, ale tam bylo vidět... To mohlo to být 5 milionů, že jo? No, dobře, ale tam mě to bylo to, jak tomu přistoupilo to fotbalové prostředí, jo. Že to všichni jednomyslně odsoudili a to pro mě byl ten závěr skvělý. Jestli už mu dají 100, 200 nebo 300, jako už pro mě není. Jako. O to k tobě taky během koncertu o přestávce nikdo nesmí do šatny, nebo jo? Máš tam kouly z druhé strany? Má koule. Jakože zvenku i zevnitř, jo? Takhle jsi to myslel. Dál. mě to zajímá ještě jako z toho hlediska, že teda říkáš, že to odsoudila veřejnost a ona to do té doby neodsoudovala?
Ne, a tam bylo dobře, že ten Luďa Klusáček to řekl, a že se to vůbec do té veřejnosti se to dostalo. Jo, že to je najednou. Tak bychom o tom nikdo nevěděli, ale já jako zase nesouhlasím, že to je bonzování, to si myslím, že ne, já jsem to trošku odlehčil, blbě, občas tady řeknu. To je brněnský Ford, to byl můj. Bonzovat se nemá, ale hlásit se to musí. Hlásit se to musí. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.